Bacha, vole, teď to švihnu, vole. Jak toho, vole? Bacha, vole. Sedni si. Nazdar! Ty vole, hoši, tak tam bude, vole. Hoši, vole. Tam Speedy González. Jeho předností je klička, ten se má, ten se má. No a je bitej jak liška, ten se má, ten se má. Každý tým se o něj bije, každý ho chce, jenže jeho srdce žije a dá jen pro barvy Slávie. Já jdu za tebou. Víš no, bez práce nejsou koláče. Musíš si to nejdřív odpracovat. Dobrý, viď? Hodně to bylo hluboký. Let's go. Zafi, tell me, where are we right now and what are we doing here? We are in a cottage, no? I just got the address, to be honest, and I came. Tak vyrazili jsme s klukama na tady tu krásnou chatu. It's a nice place, a nice house. We are here all together after the season. Just keep building bonds for what's coming, you know. Trošku ještě oslavit tu naší sezónu a tak jak ten titul s předstihem, takže si můžeme dovolit takovýhle akce, což je fajn. No, jako jsem rybář a rád chodím chytat ryby. Neřa málem chytil ostrůvek. No, už jsem ho chytil. Loď! Potřebujeme loď! Ne, ono, počkej, máš tam tu kotvu. No, to ne. Chodím sám, občas někdo přijede a jen tak koukám jako na tu přírodu, na tu vodu a jsem hlavně v klidu. Vypnu úplně v té hlavě a nic neřeším. Hej. Tak to oběťne už. Pro mě to je největší titul, nejtěžší, nejsilnější, protože jsem se vrátil po těžkém zranění, nikdo se mnou už nepočítal. Já o tom vždycky nemůžu mluvit. Vlastně jeho máma mu řekla, že to musí dokázat, že mu věří, protože on v tom týmu prostě má svý místo. Slíbil jsem, že prostě vrátím do Edenu titul a to se mi splnilo, takže já jsem nesmírně šťastný, že se mi to podařilo vůbec a jak se vrátit na hřiště, tak i ten titul. Spoustu věcí změříš datama a mentalitu a to takový ten vítězný jako faktor, který v sobě máš, tak vlastně nikdy jako nezměříš. A Bouřa, když bude hrát 5 zápasů o všechno, tak prostě jich 5 neprohraje. Tak skrz celou tu sezonu to tomu týmu pomůže. Oši. A je tam. Nekecej, ty vole. Počkej, teď ještě abych ho vytáhnul, ale. Já musím být permanentně nasranej. A pak se dějou věci, vy? Jo, přesně. Zafi, thank you. No, tak potahám si ho trošičku, že jo. My nevíme, co tady je všechno. To bude kapr asi, ale... Bacha, Zafi! Go back! Krásnej! Pozor! Je tam kucí! Tohle to fakt nevymyslíš. Hele, krásně. A takovýhle malinký háček. Vytáhneme. It was about time, you know. It's like a golden season. Tohle titul si vážím daleko víc, než jsem si třeba vážil těch prvních 2, protože mně přišlo, že to šlo prostě samo, protože jsem přišel a hnedka první sezona titul, druhá sezona titul a myslel jsem si, že to tak asi půjde každou sezonu. A ono ne a tím jak jsme měli prostě 3letou pauzu, tak samozřejmě si to teďka vážím daleko víc. Dáme ho zpátky, kluka, jedno. Jo, ten je hezký. Už je v čajku, už je pryč. Tak dobrý, ne? Tu sezonu, která je před náma, když nad tím přemýšlím, tak vlastně považuji za vůbec nejdůležitější po dobu svého působení v klubu. Máme před sebou mimořádnou příležitost. Tou příležitostí je, že v nejbližších 14 měsících budeme mít 2 možnosti zahrát si základní skupinu Ligy mistrů. Já bych chtěl udělat osobně i se svým týmem všechno pro to, aby jsme fanouškům
ten nejlepší světový fotbal do Edenu znovu přinesli. Čau. Děkuju, krásně. Co ty? Skvěle, tak dělám tady takový veledílo. Pro mě Zažij sílu je právě ta mozaika toho, co ten klub je schopen dělat dobře, jak je schopen pracovat, jaký tady jsou lidé. Zažij sílu Slávie jsem si představoval tak, že je to vlastně výzva k tomu, aby vlastně lidi zažili tu sounáležitost mezi fanouškama a tím klubem, potažmo tím týmem vlastně. Tak já, když jsem dostal zadání ke spotu pro Slávy, tak za prvý jsem byl strašně rád, protože svým způsobem je to můj takový životní sen. Slávy je prostě klub, kam chodím od 3 let vlastně s tátou a hrozně ho mám rád. A chtěli jsme, aby tam byla cítit ta tradice klubu a zároveň, aby ten sport byl moderní. Tak jo. Já ti k tomu pak budu říkat připomínky, co mi k tomu řekla Marta doma. Tak já mi to takhle poslal. To pokusím udělat tak, jak chce Marta. Kluci budou na hřišti cítit tu podporu z tribun a na druhou stranu, že zase ty tribuny budou vědět, že ty kluci na hřišti v každý den okamžik nechají na tom hřišti všechno. To je síla. Tam někdo točí šála. A ta muzika je dobrá, proč se jim nelíbí? Nebo komu se Mně se líbí, ale má to jeden problém, že to je banka, víš. Tak pojďme jakoby na tu první to udělat. Hele, mě už se to moc líbilo, jak jsi to udělal předtím a to jsi udělal někde na záchodě, že jo? No, jasně, no. Takže v pohodě. Takže tam mám k tomu prdět teďka taky, jo? Ano, to předtím dobře. To mi tam době mi chybělo. A možná to je to, co Martin. Ve jménu našich otců stojíme při sobě. Jsme rodina. Jsme národ. Jo, to už je lepší. V časech úspěšných i v časech temnoty hrdě nosíme hvězdu věrnosti. Zažij sílu Slávie. Jo, to mi přijde cool. Dobrý, super. Taky. Super. Tak jo. Mně se u něj líbí to, že on tam to udělal ze sebe, udělal to civilně a zároveň, ale je to patetický, což si myslím, že je důležitý, aby tam to zapálení pro věc, pro Slávy, aby to tam bylo cítit. Takže já jsem nadšený, jak on to namluvil. Jestli tohle to někdo ocení, tak Fanda Slávie, který vlastně jako si u toho chce trošku se dojmout. No vlastně, jako, protože co, Marta nechodila od 3 let na Slávy, takže ví o tom hodně. A ta se tomu celému směje, že jo? Prostě. Hubu, přesně, takže pustíme si to. Hlavní claim je Zažij sílu Slávie, tak jsme chtěli, aby ta síla tam byla vidět, aby tam byla hmatatelná. A chtěl jsem, aby to dělali samý slávisti, což já doufám, že všechno z tohohle jsme splnili. To je dobrý den. Vaše oblíbené číslo. Jo, mám to a i moji přezdívku znáte, tak to je hezký. Takže všechno nejlepší. Děkuju moc. Ať se vám daří a děkujeme za spolupráci. Jsme rodina. Jsme národ. Červená krev. Zažij sílu Slávie. Děkujeme. Spot za mě splňuje vlastně všechna naše nejvyšší očekávání, které jsme k té kampani toho letošního roku měli. Je to vyjádření sounáležitosti klubu ve všech těch situacích, ve kterých se nacházíme. Vidíte tam vlastně všechno, na co jsme vlastně hrdí a co nosíme v srdci. Jinak je to pecka, absolutně. A mně se ještě navíc hrozně líbí, já vím, že to je tím, jak jsme točili zápasy. A vlastně mi tam fantasticky zapadá ten Oscar, takže z něj tohle dělá hrdinu. A mně se to jako šíleně líbí, že to z něj dělá tu hrdinu. Současně to ukazuje to spojení s těmi fanoušky, které je jedinečné. Vlastně jsou tam překrásné choreografie, tribuny Sever a fandění celého stadionu.
To je pro mě to, co je symbol dnešní Slávie. Prostě silná Slávie na hřišti, silná Slávie v hledišti. Vlastně tou choreografií my vlastně jako skládáme ho. Já především děkuji za příležitost udělat takovouhle práci snů. Chtěl jsem, aby tam promluvila na nás historie. Chtěl jsem, aby to bylo autentické a to doufám, že se podařilo. Poslouchej, jo, pojď na chviličku. Potřebujeme zlepšit mentalitu do toho zápasu. Jo, je potřeba si to říct na rovinu, není to dobrý. Těchto zápasů se hraje 5-6 venků za sezónu a teď je tady jeden z nich a jestli budeme hrát tak je to prostě remíza. Musíme všichni přidat ve odvaze. Teď musíte zabrat. Teď musíte dát všechno. Jasný? Jo? Jako první od nás bude zápas hodnotit Jan Bořil, prosím rovnou, kdo máte otázky, můžete se přihlásit a ptát se. Zeptal se, mně to přišlo do vás trošku takové, nevím, unavené. Souhlasíte nebo? Na ten zápas já se koukám v klidu, bez emocí, což je správně. Ten zápas si pro sebe analyzuju, mám rád čísla, mám rád data, mám rád statistiky. Potom mě vlastně jakoby nepřekvapí nějaký případný neúspěch. Týmy jsou nerozehraný, jsme po těžké přípravě a všechno tohleto se může stát, takže nevylučuje to vůbec tu sílu toho týmu, který my máme a ten tým, který jsme postavili. Bylo to zklamání, chcete začít výhrou, ale nějak to neotřáslo tou vírou, že na konci můžeme slavit, když uděláme všechno dobře. Sešívání rozvíjí útočníci, to udělá překvapivá rána Slávy a vede 1-0. Fila v pokutovém území proti Hráčkovi, bylo pro Slávy. Hráčkovi balon vypadl. Přichází Cestorově třetí branky sešívaných. Teď je tady další šance a gól. No. Yes! Jo, a gól! Tohle už ani Hugo Bačkovský chytat prostě nemohl. Zajímavý centr, je to gól! No a nedopadlo to vůbec špatně, je to znovu Tomáš Korý! Malik Diouf. Diouf připravil si balon na zakončení, blížit hostu může Oskar. Oskar dává gól! Teplinská defenziva odbrojila za Fejrys, jeho levačka! Slávě vede 2-1. I think this little game was, it gave us a good feeling for the rest of the season. It gave us a good and a bad feeling, I feel like, because I feel the whole team understood, okay, that we are feeling good, we're feeling good as a team. Fanoušky, podívejte se, jak jsou úplně nadržený na to, ty vole. Fanoušky. Oni nás budou podporovat, i když dostane skurvený gol, tak pořád jedeme, vole. Musíme si věřit, vole. Přesně, vole. Oši, vole, Bořa má pravdu, kurva. Vole, jdete na to hřiště a těšíte se, že jdete hrát takový zápas. Pičo, vole. Oši, může se stát ve fotbale cokoliv. Dostaneme gol, ale jedeme furt. Jedeme, vole. Pak motoví si to tam budeme sypat.
dáme góla a uvidíte, chytěj se lidi, vole, a bude z toho peklo tady, vole. Zeserou se z nás, zeserou se. Hoši, společně, vole. Přesně tak, vole. Všichni jeden, vole, jeden. Všichni. Jdeme na ně, jdeme. Of course, our goal was to try and go through, and I feel like we showed it on the pitch. We had our chances. I remember that we were talking that we need a goal early if we want to make it, you know, and I was thinking, who is going to score it, you understand, before like the game and everything, and suddenly the ball was there. Tady je Bořilův centr, který dokázala francouzská obrana obrátit, ještě Chorý na Bořila, ten sklepává pod sebe, za Fejris dává gól! Slavia vede 1-0 a přichází to brzy už na konci 5. minuty, otevírá skóre Christos Zafeiris. And I just shot it and it went in. Začali jsme výborně, ten zápas byl prostě neskutečný, to jsme valili a škoda, že jsme nedali druhého góla. Hnedka na začátku, když tam Čoro vlastně měl vlastně velkou šanci, dal to vedle. Snaží se projít přes Alexandra, udělal to výtečně, navíc tam padá André, Lukáš Provod a tady je Chorý, obrovská šance, ale Tomáš Chorý selhal téhle velké šanci. Jo? Výkon, ze kterého mají všichni husí kůži, co jsou na stadionu. V každé situaci, ve které budete na hřišti, tak si musíte uvědomit, že po dnešku vám tohle zůstane na dresu. Hrajete o zápasy s Realem Madrid, hrajete o zápasy s Barcelonou, o tom, o čem jste celý život snili. A to je teď jenom před váma. Nikdo už vám to nemůže vzít, jo? Je to naše teďka, jo? Je to po jednom gólu, nesmí vám to. Myslím si, že nic se neděje bez příčiny, takže je otázka, kdybychom hráli Ligu mistrů, tak jak by ten titul, jak by ta sezona vypadla, bylo by to určitě mnohem náročnější. Prostě se stalo, samozřejmě byli jsme zklamaný, byli jsme naštvaný, já jsem byl naštvaný dost. V tu chvíli mi samozřejmě bylo úzko a bylo mi to hrozně líto, protože jsem cítil, že ta síla, jestli v nějakém zápase, tak v tomhle jsem cítil prostě ta domácí síla, ta síla toho Edenu. Na tohleto prostě jako, na to jsem jakoby hrdý, jak prostě všichni jakoby makali. Ty kluci pochopili, že to není jenom o tom dát gól a jít na půlku, ale je to prostě udělat skluz, zaradovat se, nebo plácnout si s tím podavačem, nebo dát gól a prostě radovat se s celým tím Edenem. To je pro mě jako fotbal, jo. Myslím si, že je to jeden z památných večerů, i když to nakonec nedopadlo. A good feeling and a bitter feeling that we didn't manage to go through, but it gave us confidence for sure for what was coming next. Ještě dobře odmakaný, klobouk dolů. Provy a Zafy jsou v televizi, jo? Kluci, tady nejsou, ale já musím taky do televize, jenom vám chci poděkovat za top zážitek a já si myslím, že mluvím teďka za všechny lidi, ale hlavně tady jsou tady majitele, kteří vám něco říct a je za mě jsem tady 7 let a ještě teď mám husí kůži z toho, co jste předvedli na hřišti, prostě neskutečný. A jsme samozřejmě sám rozplnul jsem teďka jeden, ale chcem takhle hrát každý zápas a dotáhneme to zase strašně daleko a příští rok tam půjdeme prostě přímo. Už to nikomu nedáme, příští rok jdeme prostě přímo, je to naše, musíme si vzít ligu
a jít tam přímo. Dneska nebudu zdržovat, jo. Tam si uvědomili, jak moc silní jsou a že i takový tým vlastně donutíme k tomu, co se tady jakoby dělo a dostat je pod takový tlak do tolika šancí. Byli jsme na vás absolutně hrdí dneska. Když budete hrát takhle, tak si tu ligu zahrajete jako mistři ligy příští. To se nedá víc prostě. Já třeba byl na ten tým jsem byl strašně hrdý a pyšnej, prostě protože v té kabině rezonovalo ten výkon v té další pokračující sezóně. Od toho zápasu zlil ta naše vlastně jako zdravá agresivita nebo jiskra vlastně celého toho těla, jako, tak tam vygradovala. A takový to naše slavistický DNA jsme našli právě tam v tom zápase. Když se otáčel ještě Diouf, jeho rána, která otevírá skóre zápasu. Letí spíš na zadní tyč, Bořil ještě dává do nebezpečného prostoru, 2-0 pro Slavii. Tomáši Korému to konečně vyšlo. Korý to teď udělal šikovně. Holeš, jeho měkouký centr a je to první gol zápasu. Trefuje se Mojmír Chytil. Výrazně aktivnější než Malý Diouf. Fantastický zákrok Trdoně, ale dorážka Bořila, Slavia vede 1-0. Další centr tentokrát znovu od Holeše a v zápětí gol, který dává Diouf. A Slavia vede od konce 14. minuty v Dělíčku 1-0. Diouf nabíjí Provodovi, ten pálí, ještě tam je teď Chorého. Tomáš Korý dává třetí ligový gól v dresu Slávie. Douděra zalepil z první a to takže velmi dobře a Slávisté už mají další velkou šanci, kam se balón odrazí, je v bráně. Slávia odskakuje na 3-0. Znovu Jurásek, další centr, Korý! Vnímáte derby, pro vás, jaký má pro vás význam zápasy? No, je to samozřejmě rozhodně největší český zápas a samozřejmě, že porazit Spartu je lepší, než porazit kohokoliv jiného. Nikdo na vás nemá, vole. Jdeme na ně! Jdeme na ně! Pojďte si, hoši, jdeme! Hoši, jdeme! Utkání právě začalo. Centr přišel až teď, ale byl okamžitě zablokován. Bořil si zahraje ještě jednou. A tenhle Ťukes se Šívanýma vyšel a tak už je první střela, vydal gól! Ale Treč projde a Slavia vede 1-0, trvalo to hodně krátkou dobu. Slavným je v tuhle chvíli Mojmír Chytil. Teď už znovu Slavia za Fejry, zkusí to! Manča tady, vole, to je manča, vole. My tě vemem, vole, když zaplatíš, vole. Čekám jenom na pozvání, jako no. Kdyby byl sud, bylo to 4-1, jsem přesvědčený. Ne, dobrá práce. Zpátky Fedenu, vždycky vítězství. Budu vás zdržovat a jenom chci to věnovat dneska majiteli našemu novému, protože je to jeho první derby. Porazit Spartu a vlastně vidět ty otrávený hráče Sparty, jak jdou ze hřiště. Já nejsem jako zlej, ale měl jsem z toho radost, že jsme prostě lepší, že jsme vyhráli. No. Takže máme radost, že jsme mu to mohli doručit a zažít to. Všichni mi to připomínali, že teda jako, kdy už vyhraju derby,
No a užil jsem si to a bylo to skvělý, no. A myslím, že jako dobrý je to sdílet s tou kabinou. Jsme ode mě kilometr, ty vole. Chápeš, já radši, ty jsi blíž. Ale já vím, že to nejde, jako. Ty vole, hrozně blbě se na tom sedí. To jo. Slavie má prostě nejlepší fanoušky, má nejlepší stadion, má prostě hráči, všechno a vlastně k těm top věcem se přidal ten top majitel. A vlastně on ty ambice toho klubu, které vždycky byly, tak on jim dal jako reálný základ, takhle bych to řekl. Jsme to fanouškům vlastně nikdy neříkali. Fanoušci zvenku stále viděli svůj milovaný klub a jenom měli pocit, že ty výsledky jsou o něco horší. Čínští investoři na jednu stranu odvedli ve Slavii skvělou práci, zachránili ji, oddlužili, koupili stadion. Na tu stranu druhou od nějakého momentu ten zájem o klub a jeho podporu klesal. Před finále poháru v derby na Letné, tak jsme řešili situaci, kdy přišel klubový CFO a řekl mi: Jardo, na účtech nejsou peníze a hráčům ani zaměstnancům jsme nezaplatili výplaty. Plány byly schválené, podpora dohodnutá, smlouvy uzavřené. Představa, že ty peníze nepřijdou, byla pro mě tehdy absolutně jakoby nemožná. To, co se dělo, tak ještě ani dneska nejsem schopen veřejně popisovat. Na konci týdne hráči ty peníze dostali a pak jsme v sobotu vyhráli. Hráči mi věřili, že se soustředili na fotbal, ale pro nás ostatní v klubu to byla katastrofa. V poslední roky byly situace, kdy smyslem nebylo vyhrát titul, ale smyslem bylo udržet klub finančně a ekonomicky v pohodě. Ta letošní sezóna byla vlastně první, která byla jiná. Ve chvíli, kdy do klubu přišel Pavel Tykáč, tak jsme se zbavili starostí, které naši největší soupeři prostě neměli. Teď díky tomu novému majiteli, ten vlastně tomu dal ten glanc takovej, že jsme ten tým posílili. Mohli jsme si dovolit jít pro Tomáše Chorého, mohli jsme si dovolit udělat nový kontrakt Lukáši Provodovi. Mohli jsme si dovolit v průběhu té sezóny, já nevím, neprodat Malika Diouf, hráče v té době za 17 milionů euro. Po zápase s AS Řím, vlastně, kdy poprvé nám ho vlastně představili u mě v kanceláři vlastně pan Tvrdík, takže nás jako představili, on se mě něco ptal, tam bylo 8 lidí a vlastně jsme se znali jako 10 vteřin v tu chvíli. A já mu jako něco říkám a teď on mi do toho skočil a říká: trenére, jak udržíme toho Zafeirise? A já se začal smát a já říkám: ty jste můj člověk. A já jsem vám spíš chtěl říct, jak udržíme toho Ogba. A ono toho taky. Já jsem vlastně v tom asi nejistý, protože se nechci trenéra ptát vůbec na nic, co je jeho práce, aby neměl nějaký pocit, že mu do toho kafram. Protože já nechci, aby jako on začal mít dojem, že prostě já fandím na levém křídle víc tomu nebo onomu, aby ho to zbytečně, prostě jeho job. A jako vlastně, když se na to jako ptáte, tak vlastně jako tohleto vlastně to jeho jako je to nadšení pro ty věci. Ještě k tomu, že prostě on znal všechny ty hráče, když jsme si pak povídali, byl tam vlastně se svými nejbližšíma lidma a v tu chvíli prostě on věděl tu historii zápasů, hráčů a tedy, takže prostě tam to bylo prostě skvělý. Tam to bylo skvělé, myslím, že tohleto to hrozně vystihuje. CSR aktivity klubu, ty jsou dneska už nedílnou součástí toho dotváření celého toho ekosystému, co tady děláme. My jako klub máme povinnost prostě mluvit směrem do té společnosti o důležitých tématech. Třeba Daruj krev, daruj sílu Slávie mě vlastně taky přesvědčilo o tom, že jsem šla darovat krev. Říká ESO. To máme podle. Daruj krev. Daruj krev. Daruj sílu. Daruj krev, daruj sílu Slávie. Celá ta akce byla jednak moc podařená, jednak opravdu přinesla hmotnou, konkrétní, faktickou pomoc a jako vidět Slávii v bílých dresech, to je, teď si vemte, kolik za sezónu vystřídáme různých dresů černých nebo tyrkysových, takže jako ta barva toho dresu spíš šlo o tu myšlenku.
Dnešní zápas má charitativní podtext, konkrétně potom ve smyslu darování krve, a tak proto je aktuálně teď na trávníku Zdeněk Duběnka, což je, vězte, rekordman v počtu odběrů krve. Mělo by jich být přes 600. Asi žádnou symboličtější postavu než právě pana Duběnku by Slavia vzhledem k tomu, co dnes propaguje a co dnes sleduje, asi nenašla. My nemůžeme ovlivnit ten sportovní zážitek, ale co můžeme ovlivnit, je všechno to, co se děje kolem. Skvělá iniciativa, že se Slavia tomu věnuje a podporuje boj proti rakovině. Fuck cancer. Fuck cancer. Já jsem byl rád, že od těch prvních okamžiků naši fanoušci CSR podpořili z průzkumu, který jsme teď dělali, tak 97% fanoušků říká, že to zvyšuje, nebo dokonce výrazně zvyšuje jako lojalitu a ke klubu a cení si klub za to, že to dělá. Je to součást toho klubu, je to součást jeho reputace, je to, že to zlepšuje pohled lidí na značku Slavie a je to skvělé, je to důležitý a děláme to moc dobře. Když jsme začali dělat fanzóny a začali dělat všechno to kolem, tak jsme se obávali, jestli vůbec to ty lidi přiláká. Dneska je to vlastně něco, co je přirozenou součástí. Je strašně krásný vidět, že ta rivalita jde stranou, když se dělá něco pro dobrou věc. Snažíme se komunikovat s veřejností. Zájem i přesto, že nepříznivé počasí zima, tak je poměrně velký, což je super. Možná další etapou pro nás může být vykročit trošku za ty hranice České republiky, jít do zahraničí a hledat ty fanoušky i tam, oslovovat je s tím, co děláme. Nejsilnější emoce pro mě v rámci této úspěšné sezóny byla asi ve chvíli, kdy jsme zvládli oba ty zápasy, jak v Ostravě, tak ta otočka v Olomouci. Tam jsem pak měl pocit, že ta sezóna skutečně směřuje tím správným směrem. Směrem k Provodovi, který to dobře kroutí, Markovič tam nebude, ale gól, ano, Slavia udeřila, tohle bylo sehráno zase velmi dobře a na konci 29. minuty jdou hosté do vedení. Good mentality, Branko. Super, těžký zápas dneska. Klobouk dolů před náma. Slyšel jsem, že mají být 3 chory a 2 až 3, že by nemělo 5 chorých má být. Ty král. To nádhera, strašně se na to těšíme. Pak už jenom ať to vypukne a my si tady odvezeme 3 body, to bude nádhera. Jeden ten zlom, ten první Olomouc, ty 2 těžký zápasy v té situaci, kdy dneska to můžeme říct, jako ty kluci fakt měli z posledního a nezažil jsem takovou únavu u hráčů, jakou v tu dobu, jak šli přes závit se zraněním a ze všem.
jsme cítili, že máme dobrou sezónu a teď jsme viděli ty lidi, jak přijeli ty chore a všechno a ty jako v hlavě. Já měl v 60. minutě a říkám, to není možný zrovna tady, my tady snad prohrajeme, když jako by si to tak zasloužili za to všechno. Balón se musel zastavit a trochu vrátit Jurásek, i tak odcentroval. Zase odvráceno. Akrobatický návrat míče do pokutového území, kde padá gól! Slavia v 79. minutě využívá Tomáše Chorého a je zpátky. Výborná práce Chorého, na kterého navázal Chytil, který teď upaluje dopředu. Další šance, který dává průvod po přihrávce Šrance, blesku rychlý slavistický obrat a se šílení vedou v Olomouci 2-1. Jistě, že ho máme, ty vole, Bronto Soura, vole! Vždycky je těžký prohrávat, ale důležité je to umět otočit a to my jsme ukázali. Těžký zápas, fanoušci nás znali a my jsme to zvládli, takže jim moc děkujeme, protože je to z půlky naše vítězství a z půlky jejich, takže společně, důležité. Stačí do boxu, trenér! Stačí do boxu! Dobře, vole! Otočka, vole! Konzistence je v tom fotbale nejtěžší a samozřejmě i nám přišly v této sezóně nějaký období, kde se nám třeba nedařilo úplně fantasticky herně někoho přejíždět, ale právě v těch obdobích je nejdůležitější, když potom ty hráči mají ten správný charakter a nastavení a pomůžou tomu týmu a zvládne se nějaký zápas otočit. Ty zápasy 2 v Ostravě, v Olomouci 6 bodů, 2 těžký soupeři a byl to hrozně důležitý signál. Ten fotbal vlastně je krásný všude, kde ho hrajete a v jakýkoliv soutěži jste, ale tu Slávy odlišují prostě ty fanoušci a ty lidi prostě, když přijedou jako, a ty z vás jako fakt ještě vymáčknou to něco, i tu zodpovědnost a víc si to jako potom užijete, víc si to prožijete, takže bylo skvělé, že si, jo, ty kluci se tím nakazejí, že to vidějí ty ostatní. Ahoj fanoušci, chtěl bych vám moc poděkovat, že jste dorazili za náma. A jak vidíte, tak teď uvidíte za mnou něco. Ty poslal tátovi, že to je jak v Kolíně. So today you are man of the match. Not in Senegal, maybe Nigeria. Senegal top, bro. Senegal Chileni, Cameroon. I swear Senegal top. Biggest stadium, nice pitch, you know. Biggest stadium, 50 place. 50? You say what? 50,000. And you compare to Nigeria. You have to know it, bro. And you compare to Nigeria, bro. Of course, yes. And you compare to Nigeria, bro. You compare to Nigeria, bro. Afrika, Hoši, jdeme, vole. Válka je to dneska, vole. Musíme do toho dát všechno, kurva, vole. Jdeme, všichni, jdeme. Necháme všechno. Always together, guys. Let's go. Pohyb, ani neběž rychle, jenom běž takhle, aby si vlastně byl za touhle osou. Vždycky tam budeš nic, jo, my tlačíme, stálo je to spoustu sil, musíme jenom zvednout prostě víc v tom zápase, víc, je to poslední 45 minut, musíte chtít v té hlavě jít tady z té kabiny a říct, že prostě jdu vyhrát. Cikalův vynikající centr, Trubač a Teplice vedou 1-0. Nádherná akce, nádherná akce. Vlastně zbýval poslední zápas v těch Teplicích a ta ztráta nemrzela tolik, protože jsme měli ten náskok a zvládli jsme prostě tyhle zápasy, takže jsme si jako v úvozovkách mohli prostě tu ztrátu dovolit. To
Tohle už ale Teplice zvládnou a zvládnou také zakončit ligový podzim vítězně. Na Dvořákem zakroužilo hejno ptáků a byly to supy. Tepličtí vyčíhali kořist v podobě pražské Slávie a ukončili slavistickou neporazitelnost na domácí scéně ve druhé polovině kalendářního roku 2024. Smutek ve tváři Jindřicha Trpišovského, naplnilo se do posledního puntíku to, co slávisté tady čekali. Jo, vím, že jste do toho dali všechno, jako ty poslední zápasy, že bylo na hraně, jsou to stejný zápasy, jako bylo moc Ostrava. Tuhle samý nás čeká na jaře, dneska jste do toho všechno, válčili jste všechno, ale prostě jeden center do vápna a je to gól prostě. Fotbal je někdy takovej, někdy nám dá z ničeho a jako v Ostravě a někdy nám dáme všechno jako dneska, jo, ale každopádně díky, jo, krásná sezóna, máme spoustu bodů, jo, furt tak máme rekordní počet bodů, který nikdo nemá. Myslete na to pozitivní, to, co jsme letos dokázali a hlavně to, co dokážeme na konci sezóny. Jo, každopádně díky za všechno, jo. I v tom je tady ten realizák skvělý. Nikdo moc nepanikaří a je to tak, že věděli nebo dokázali si uvědomit ty důvody toho, proč se to stalo a prostě jsme navázali v dalším týdnu, takže se to samozřejmě nesmí opakovat a nakopli jsme to a pak se jelo výborně. Jakmile jsem jako přišel na Slávii, tak ten titul, ta meta, je taková, jako já nechci říct povinnost, že jo, ale jako trochu se to od vás očekává, když jste v té Slávii. A to já, když byl kluk na Meteoru, nebo na Žižkově, nebo na Dukle, tak to byl prostě takový jako hodně velký patron, na který já koukal jako nahoru. A pro mě to bylo v tu dobu vlastně jako nemyslitelný. Teď to mám a v podstatě asi k tomu časem dojdu, jak moc velký úspěch to je, si myslím, že k tomuhle bodu teprve dojdu. No já v první řadě asi spíš děkuju klukům nebo celý Slávy, že to takhle dopadlo, protože v podstatě jako v těch sračkách, ve kterých jsme jako byli, tak si nedokážu představit, že bychom byli třeba zrovna v tu chvíli třeba na 3. místě. Prohrál by se derby, nebo hrozně moc mi pomohla ta fazóna Slávie a celého týmu v tom, co mě se dělo doma. Nerad sám nebo naší rodinu jako vstavím do pozice, ale my jsme hrdinové, nebo každý člověk má jako nějaký příběh, každému člověku se stane něco hroznýho. Po těch Budějovicích, kdy já dal gól, tak jsem přijel domů hrozně šťastný, protože jsem dal ten gól a já vždycky, když dám gól, tak pro mě nebo ve mně to stojí vždycky za to. Bylo to neděle a vědělo se, že v pondělí jde manželka na nějakou už základní nebo podstatnou kontrolu nějaký rakoviny. Ale v tu chvíli, v té euforii nebo prostě v tom emočním nastavení, co jsem byl, tak jsem si to nepřipouštěl a prostě jsem věřil, že to vždycky bude dobrý. Hezky. Jo. Protože jsem taky zažil horší chvíle v dětství, kde si myslím, že ten můj charakter se formoval v tom, že jsem se hodně uzavřel do sebe a měl jsem vlastně, nebo mám i doteď podle mě jako problémy se lidem otvírat. Byť při těch rozhovorech třeba to tak nevypadá. V první řadě jako já, co jsem si řekl, už když vydáme nějakou informaci, tak já v první řadě chtěl hlavně chránit jako manželku, měla tu rakovinu, nechceme, aby se na nás takhle koukalo, že ale tým je líto nebo něco takového, vůbec jako tohle nechceme a nemáme zapotřebí, protože takový nejsme. Jo. Ulevilo se mi v tom pocitu, že nebudu mít nějaký tajemství vůči lidem, vůči prostě lidem, který Slávy podporují nebo který Slávy sledují, ale že by se mi ulevilo vnitřně jako... To si myslím, že nední, protože jsem cítil, že si to musíme vyřešit jako v sobě. No. Ty krávo, to je strašný. Jo, Kdo to viděl? Ne, dole, kámo. Už jsem tady seděl v tričku, no, mít angínu zítra. Dobrý?
Dobrý, tak díky, tak pokračuj a my budeme pokračovat, jo, taky díky moc. Nechoď sem, prosím, podívej se, jak vypadáš, Nechoď sem, podívej se, jak vypadáš. Leva, dole, Arsenal, víš. Moc, myslím si, že to vypovídá o tom, že jsme skvělá parta, že se sešli asi charakterově podobně naladěný lidi a že jsme spolu dlouho, máme se rádi spolu trávíme čas a myslím si, že je to vidět jak na hřišti, tak mimo něj, že si prostě rozumíme. One key aspect is like this family, this group that we have. Like we have some players that came in not so long ago, but from the moment they came in, they have been a part of the group, and I feel like that's the whole point. Hele, jak všichni jakoby bojujou, jaká je neskutečná parta, jak do toho všichni dávají jakoby srdce, jak pracují, že ta práce a ta dřina je prostě jakoby neskutečná a všichni do toho dávají prostě maximum. Jo. Prostě každý hráč má tady tu kvalitu, ale musí to fungovat dohromady a tuhle sezónu jsme měli fakt jako skvělou partu a tím jsme to uhráli a tím jsme ty zápasy zvládali. Co tam můžou přijít, idiote? Pojďme Šrancika! Kaušel Slovák. To byla jiná? Tady klasicky lana, vole. Krásné byly záda. Příběh sezóny pro mě jsou asi brankáři. Jak ten příběh Tondy Kinskýho završený vlastně přestupem do Anglie, tak vlastně návrat Jindry Staňka v té jarní části a vůbec vlastně perfektní defenzivní činnost celého týmu. Když jsem sem přijížděl, tak jako hitlo trošku to, že je to naposled a asi to tak prostě má být a můj sen to vždycky byl, takže ty čo, nevím, no. Hezký. Když mi zavolali vlastně poprvé, pamatuju si, že jsem akorát šel do schodu a najednou mi volal manažer, že tady je Tottenham a mě to úplně hitlo, já jsem úplně zmrznul na těch schodech a říkal jsem si, jako to si děláte prdel. Já jsem samozřejmě nadšenej. Ale je to takový, ty pocity jsou smíšený, ale na druhou stranu jako nebudu lhát, že prostě, že jsem mi splnil sen, no. Nazdar, Tony, vole. Tak co? Ahoj. Dobrý, no, byl jsem na masáži a volali mi, že... Erotický. Ne, no, normálně. Ne, že to tam dáš, ty pále. Že tam nechodím. Já vím, no. Právě proto jsem se tě ptal. Jsi to nezměnil. Ty už nemáš mores. Ne, tajská. Ty král, to je pěkný. To je pěkný, Toníku. Je to dobrý, veď. To se šlo, no. Veď. Hele, štěstí přeje připravený. Že tady něco necháme klukům, ne? Když se nestihnu rozloučit. A jdem o to. První trenál za náma tady ve Španělsku, jaký byl? Co jsi dělal? Tak připojil jsem se normálně s golmánkama, začal jsem, vlastně už jedu všechno. Musím říct, že rameno fajn, říkám, jde to podle plánu, dokonce i to netejpujeme, takže celý ten proces byl směřovaný k tomu, aby to bylo co nejvíc přirozený po tom návratu a musím říct, že zatím jsem spokojený. Stalo se vlastně na té největší akci mý, na tom vrcholu mý kariéry, to vlastně nejhorší zranění té kariéry zatím, co jsem měl. Černý prostě byly 2 měsíce po té operaci, kdy si fakt jako říkáš, že to je prostě v prdeli a prostě jako nevíš, co tě napadá.
Sám nikdy nic nezvládneš, jo, nebudu vůbec tady ze sebe dělat jako guru nějakého mentálního. Já se netajím tím, že spolupracuju mentálníma koučema, který prostě pravidelně měním, protože ten progres prostě chci furt posouvat a každý ti dá něco jiného. Tohle všechno ti může pomoct k tomu, aby si myslel pozitivněji, protože já, ačkoliv to asi není vidět, já jsem celkem citlivý člověk a prostě pokud se na tu pozitivní vlnu jako nedokážu naladit sám, tak prostě se nestydím o to říct si o pomoc. Na soustředění ve Španělsku nás pak v té druhé části poznamenala nemoc, nebo prostě to na nás skákalo z jednoho na druhého. But yeah, we had a quite tough pre-season because I got sick and then I made most of the other guys sick also, I think. I don't know if it was me, but I know that I was the first one to go to the doctor and say that I'm not feeling good, you know. And then some other players also got sick, so it was not the best of pre-seasons, you know, so it was tough there. Pro mě ty zápasy v Evropské lize budou o to těžší, že jsem za poslední půl rok vlastně toho odchytal minimum, jenom pohár v Benátkách a samozřejmě je to těžký na hlavu. Ale na druhou stranu, když jsem nechytal, tak jsem se připravoval na 100% a myslím si, že jsem připraven na to, abych ty zápasy zvládl. Yeah, so right now we're traveling from Malaga and we're going to Greece and as you see back there, Thessalonica, so yeah, looking forward. Ty evropský zápasy to prostě poznamenalo, měli jsme samozřejmě nějaký plán s tím, že z toho Španělska letíme rovnou do Soluně a jeli jsme to tam zvládnout. It will be nice, it's a new experience, you know, so it's special, first time playing with my team, you know, and me playing against someone from Greece, you know, so that would be nice. No sun, man. Anytime, when the shot. A teď on začal na teď. No, when you see the stadium, they don't look so far away. Να παίζω εναντίον μιας ομάδας από τη χώρα μου, κάτι καινούριο για μένα, πρώτη φορά, οπότε είναι κάτι που ανυπομονώ πολύ να ζήσω και σίγουρα έχω ακούσει και καλά πράγματα για την ατμόσφαιρα που φτιάχνουν εδώ στο γήπεδο οι οπαδοί του ΠΑΟΚ και είναι κάτι που ανυπομονώ πολύ να ζήσω. Přiletěli jsme včera odpoledne a určitě pro mě je zážitek hrát proti týmu řeckému z mé vlasti. My nebereme nic jiného než vítězství, takže jdeme se o to porovat. Jo, potřebujeme dobrou mentalitu, jo, je to zase ostrý zápas po dlouhé době, nezapomenout ty věci, které nás dobily na podzim, celý podzim, jo, to znamená komunikovat na tom hřišti, jo, mluvit na sebe, rukama a tak dál, každou tu akci řešit, cokoliv se stane, stane se out, propadne nám balón, jde hráč za to, Mandy chytí šanci a tedy, jo, tak prostě komunikovat spolu, jo, mít tu řeč těla, tak aby jsme se dostali prostě do zápasu, komunikovat spolu a být soudržný, být odvážný. Jsme všichni, no. Poslouchej. Proč musí
musíme dostat gól, aby jsme hráli tak, jak umíme hrát? Proč musíme dostat gól, abyste si dokázali, že to je nejhorší tým, se kterým jsme hráli? Nejhorší tým. Ani Ludogorets nebyl takhle špatný, jako je tenhle ten tým. Ale zas začne zápas a nemáme emoce, nemáme nastavení, šumíme, první situace. 3, tam je Osky běhá se sedmičkou s tím Řekem a vy hlídáte 3 stopeři jednoho útočníka, nejste schopný k němu doskočit a posunout toho hráče. Teď je 20 minut, je přehráváte, že nevědí, co se s nima děje. Všude jsou pozdě, vážej. Máme 4 gólovky za 15 minut. Ale přišli jsme po 20 minut zápasu zase. Tak ne, že to bude teď druhý poločas zase. Jdeme poločas, kurva, dáme gól. A jdeme pro druhý do píče, ale za začátku. Jo? Samozřejmě všichni to víme, jo? Nebyla to lehká situace. A že nás čeká 16 zápasů plus plán. A já čekám, že každou minutu a každou vteřinu z vás, kdo dostanete na hřišti, tak budete na 100%. Our European campaign came to an end in Thessaloniki, and of course it was not a nice feeling because I really want to win there. My jsme postavili teda velmi silný tým na Českou ligu, ale v Evropě se ukázalo, že nejsme dostatečně konkurenceschopní, takže ten tým bezesporu musíme posílit kvalitou, už jsme na tom začali pracovat. Ale já čekám ještě od některých, čekám víc válečnictví, víc agresivity, víc chlapství, protože každý zápas uvedeme na krev. I think everything is about learning, and that will be important for next season. When we'll be in the Champions League. Čertíku, chytnul jsem kapříčka. Jo. Velkýho. Velkýho, ale... Kámo, velký, no moje břicho měl. Jo. Fakt. No málem prut byl ve vodě, to jsme tady kecali a... Taková čerté? Tyjo, nádhera. No takhle se nahazuje, pánové. To si dostali. Vypadá fakt jako ze špatný továrny. Ne. Tak rychle, no. Dáme stánky? Jo? Jo. Tak jedem, jo? A. Stánky na levnou krásu postávají a smějou se času s cigaretou a s rukou, co nemá kávy. Dáte si někdo busta ještě? Po tisících šel tvůj dopis na rozloučenou. Píšeš, že odcházíš, den se z nocí střídá. Vodu z vína udělá, kdo dobře nevídá. Píšeš, proklínám, ty tvoje ústa proklínám, tvoje oči ledový a srdci jezdí sám a sám. A nikdy úsvit nespatříš, na ústa mříš, oči oslepnou a do smrti seš sám. Jo, no, vole. Ty to má posouvat, že? Úroveň. Ale dát lepší, ale... Děkujeme za slovo, hezký večer také od nás z Plzně, kde se chystá velký zápas, který asi nerozhodne, ale hodně napoví. Díky, že jsi došel. Díky. Kam koukám na tebe, jo? Chtěl jsem vyhrát v Plzni, na něm jsem cítil, že to fakt bere fakt jako jiný zápas. To se dobaje prostě. My jsme přijeli s jedním určitým cílem a zatím si samozřejmě jdeme a všechno kamarádství je stranou a těším se na to. Velkým
Dalším příběhem je samozřejmě Tomáš Chorý a jeho návrat sem do Doosan Arény a je potřeba říci, že ho zdejší publikum nepřivítalo úplně vlídně. Už během rozcvičky si to Tomáš Chorý tak říkajíc vyslechl. Pravda je ta, že Tomáš Chorý to slyšel, během rozcvičky se několikrát pousmál a teď se jde na věc. Číslo 22, Lopez! Staněk si teď nekomplikoval život, do vzduchu jde Lukáš Provod a byl úspěšný. Šranc natáhl ke střele, Douděra může pokračovat. A je z toho centra zadní tyč, Tomáš Chorý hned ve druhé minutě posílá slávisty do vedení. Ve druhé minutě hned vlastně otevřel to skóre a těm lidem tam zavřel pusu. Tam jsem začal vnímat, my jsme tam jeli za 7bodovým náskokem, kdyby se to nedopadlo, tak už je to na 4 body a prostě už bychom zase byli lehce pod tlakem. A tam právě jsem začal vnímat nejvíc, že ten tým je dál jako, co se týká připravenosti, tým mentální a že se z toho prostě, když to řeknu na polopusu, nikdo nezasere. Tomáš Chorý penaltu proměňuje a slávisti se znovu ujímají v Doosan Aréně vedení a zatím je to gala představení Tomáše Chorého, který ale i nadále má úctu ke svému bývalému týmu. Měli jsme rádi, že jsme to zvládli a jsem vlastně byl nakonec rád, že on nám rozhodl ten zápas a vlastně odcházel on jako vítěz. Jo. Teď nemyslím celkově vítěz toho výsledku jako zápasu, ale on za mě jako tam prokázal to, jak je silný a vážím si ho za to hrozně moc. Těžko se mi hledají slova, protože chovám Plzni veškerý respekt a strašně jsem se sem rád vrátil a bohužel pro Plzeň, ale štěstí pro nás. Teď máme 13bodový náskok na Plzeň, na Spartu, cesta k titulu. Ne, pro mě zatím vůbec nechci tohle ani říkat, samozřejmě jsme k tomu blízko, ale ta cesta tam ještě bude samozřejmě trnitá, budou ještě těžký zápasy a teď udělali jsme strašně důležitý krok, ale ještě ty těžší zápasy přijdou a my je musíme zvládnout. Tohle si zaslouží minimálně trojitý premiér. Co mám říkat, jsem nadšenej, je to velký, obdivuju to, co jste předvedli. Hoši, a teď Jarda, jo? Pán Bůh zkázal, dvojitý prémie už jsou na dnešek. Ne, absolutně skvělý, jako nádhera. 13 bodů. Táta mi říkal, že ty lidi věkem měknou. Bylo to před lety. Hoši, díky. Těžko se mi mluví, ale jsem strašně šťastný, děkuju.
Dal prostor, aby se s míčem trochu posunul, nicméně v zápětí u postraní čáry po souboji s Učenou a dopísknutém nedovoleném zákroku je na trávníku Malik Diouf. No nejsem si, Radku, jestli potom Učena nepřisednul Dioufa. Ve chvíli, kdy tam došlo k souboji, protože v držení míče byla Sparta, ale už ve skluzu hrál míč Učena, rozhodně ne v komfortní pozici. U něj tam byl, tady to je vidět, přisednutá noha Dioufa. Malik, Zafi, Iggy, který dneska patří vlastně k tahunům toho týmu, tak si vlastně museli, jim to trvalo rok, jo, a oni sami řekli, že nečekali, jak je vlastně Česká liga náročná. Díky té mentalitě, díky tomu, že to jsou dobrý kluci, parťáci, že to jsou týmoví hráči. Oni vlastně chtěli být dobrý, aby pomohli tomu týmu a pracovali na sobě. My jsme hráli v Plzni tehdy ten zápas, který jsme prohráli 1-0, on hrál vlastně na 20 minut a pak jsme spolu stáli na hřišti na tréninkovým a on za mnou byl a myslel to jako hrozně dobrým. Jo? On mi řekl, ať ho do konce sezóny už nedávám na hřiště. A že chce pomoct tomu týmu a že on není ve stavu, kdy tomu týmu prostě pomůže, že na to prostě teď nemá. To ještě šel hrát za Bčko, že jo, třetí ligu v tu dobu, jo. To bylo vidět, jaký on má charakter, jak je nastavený, jo, na jaře. Vlastně v tom zápase na Miláně, že on to tam nezvládl, Jindra mu říká, na přípravě hlavně nedostaň žlutou, no tak on dostal rovnou červenou. Jo, ne na přípravě, na procházce ve městě, 20 minut jsme šli spolu s Igym a já mu říkám, hraješ na Pulišiče, nesmíš hrát se žlutou kartou, prostě umí jeden a bude to těžký hrozně. A on, jo, furt mi to přikyvoval, pak se to stalo, jo, já jsem dlouho nebyl jako fakt, jako ten mi tam krotil, protože já jsem mohl není podívat. My máme spolu, vlastně jsme spolu 12 let a většinou krotí o mě, ale jsou momenty, kdy musím krotit jeho, tak to byl jeden z pár momentů v tom našem životě, kdy jsem ho musel krotit a to byl jeden z nich. Vůbec si netroufáme ani odhadovat, jako když bude zdravý a teda bude se trefovat do těch klubů, kam potřebuje jít v té své kariéře, bude ve správném čase, v správném místě, tak ten potenciál je prostě brutální, jako teď se to hodně používá, to slovo Radek Duda to používá, pořád se mi to líbí, tak jako ten potenciál fakt může být brutální, jako ještě na tom svém postu toho kde on se umí jako pronajmout celý to hřiště na té levé straně, tak jako netušený, neumí to ani odhadnout, kam by se mohl dostat. Kámo, fakt nejsem zmrtvý, čo? Něco nikdo viděj, vole. Rozumíš mi? It's better if you have it, because the doctor is there, you know me. And he knows you, so he has your ID. A my musíme dostat do těch emocí, prostě vy si musíte pomoct, musíte to jednoho hráče nachytit. Každý z vás musíte dát ještě 10% navíc. Nechci tady, vole, nějak řečnit, jo, prostě dneska prostě ten zápas, měli jsme ho nějak rozehraný, bylo to prostě dobrý, můžeme mít všichni hlavy nahoře, jenom to chci říct, jo, jsou to pocity teďka po zápase, který máme, ale nikdy už je zase nechceme zažívat, nikdo z nás, vole, takže chci vidět od všech hlavu nahoru, samozřejmě podpora mojimi, protože žádná červená, jo, jsme tým, společně prohráváme a společně vyhráváme, máme pořád dost času a ještě před nástavbou to tam dotáhneme a do píči zvedneme to. Pojďte.
Borci, mě nesede, jsem dostal červenou, mě sere to, že jsem vás tam nechal a to mě mrzí mnohem víc než to, vole, že já jsem nemohl udělat nic víc, já tam šel naplno dát gól a Dunou jsem tam nějak nechal, nevím jak, viděl jsem to, neudělal bych nic jinak a mrzí mě, že jsem vás tam nechal samotný, takže proto mě to mrzí ta červená karta. Jsem rád, jak jste makali a jdeme si pro ten titul. Přesně tak. Máme to ve svých rukou a to není, vole, to prostě tak to je pravda. A jste všichni bojovníci a jste nejlepší tým, vole, který tady byl, kurva. A my to dotáhneme. Jsem na vás hrdý, Joši, jsem na vás hrdý a jdeme do toho naplno. Poraz, když něco takhle řekne, tak to jde přímo od srdce a myslím si, že jsme to takhle cítili všichni, ale je fajn, že on to řekne hlas, aby si to všichni prostě uvědomili. Mnoho lidí vlastně mu nevěřilo, ale on díky svým přístupu, díky charakteru, díky kvalitě, kterou má, ukázal, že to je vůči typ a vlastně otočil, věřím, 99% fanoušků na naší stranu a na svoji stranu. Bylo to těžký, ten klub to rozdělilo velkým zastánskem, i to cítil podobně jako já, byl Houšťa. Indra respektoval tu kvalitu toho hráče, ale současně se prostě bál reakce fanoušků. Asi nikdy nezapomenu na děkovačku na Slovácku. Já to slyšel a klek jsem si vedle něj, obejmul jsem ho prostě a mačkal jsem ho a bylo mi hrozně. Nepříjemný, samozřejmě to chápu, tu minulost, jakou mám, nebo co jsem řekl a tak, nezměním. Samozřejmě potom v Slovácku to bylo těžký a jak jsem měl v tom autobuse, tak jsem měl ty myšlenky všelijaký a vůbec to nebylo dobrý, ale kabina se za mě postavila. Já musím teda říct, že byl jako nervózní za něj, to jsem jako snad nezažil nikdy takovýhle, ani když jsem já hrál nějaký zápas, jo. To je důležité, že ta kabina se za tebe jako postavila. Určitě, asi úplně nejvíc důležitý, protože na druhý den vlastně jsme seděli v kuchyňce na kávě, úplně si to pamatuju, všichni chodili, jo, ser na to, dobrý, tohle. Vždycky říkáme, že živí nás nedostanou, takže takhle, no. Takže zvládl to, no. On ani v tu chvíli nikdy nezafňukal. On přišel do té kabiny a zase říkal, teď budeme hrát doma a my to zvládneme a musím jenom před ním smeknout a myslím si, že tohleto cítíme všichni, kdo jsme v tom týmu. Těch 14 dní dopředu, před tou Olomoucí, když už jsem tak jako pevně věřil, že už to zvládneme, tak jako tam mě se poprvé jako emočně otevřelo to, ale asi budeš mít titul. Prostě v sobě jsem neměl ten klid, dokud to nebylo fakt úplně nejblíž, tak jsem ten klid neměl, že jsem se prostě bál, že se může něco stát, že se může někomu něco stát. Do posledního kola, dokud to jako nemáš a držíš to v ruce, tak samozřejmě v tobě trošku je něčeho. Jak se cítíš? Nervózní. Už by se hrálo. Mně se o tom psalo a samozřejmě, když to někdo čte, nebo prostě ty většinou spíš ty mladší kluci, tak to mají v hlavách a už si říkají, jo, už je to v pohodě a už jako vypneš, jo, ale já to tak nemám. Prostě až to bylo fakt jako hotový, že už jsem věděl, že už nás nikdo nepřeskočí, tak pak jsem jakoby byl v klidu. Tak to bylo v Olomouci. To bylo v Olomouci. Horý připravil pozici pro Vasila Kuše a tenhle gól už platit bude. Hosté otevírají skóre a je u toho Vasil Kušej v posledních zápasech. Slavistický ofenzivní démon.
jo, pořád defenziva dobrá, jo. Si poslouchejte, je to jízda, jo, je to intenzita, jo, dobrý zápas, dobrý výkon od nás a v podstatě je potřeba jenom pokračovat ve všem, co děláme. Prohrál souboj tentokrát s provodem, tohle je Tomáš Chorý, který to má krásně připravené a Slavia má fantastický úvod do druhé půle, vede 2-0. To bylo neskutečné, my jsme prostě do toho dali úplně všechno a akor ten druhý poločas to bylo na demolice. To zadostiučinění, je to výsledek práce celého roku, je to výsledek práce hrozně moc lidí. Krásná kombinace, která končí gólem. Šej, že pokutovému zemí navádí si balón na Hedrika, zkompletuje ho! Silku Šej na 5-0. Slávisté samozřejmě slaví, teď mají pocit, že jsou nezastavitelní. Běžíme za nima, vole! 1, 2, 3! Tak jsme to zvedli, druhou ligu i první, no. Hele, pojď to tady říct. Málo kdo má spolu vyhranou druhou ligu i první. Přesně a my dva to máme spolu. To je sen, kvůli kterému se celý rok snažíte a kvůli kterému to hrajete a těm klukům se to povedlo. Jdeme společně vlakem domů, tam na to budeme mít 3 hodiny. Ano, tak co se tedy bude dít ve vlaku, který teď zmiňoval pan Tvrdík? No to jsem sám zvědavý, ale já bych měl zítra vyzvednout ženu ráno na letišti, ale obávám se, že to asi neklapne. Nedopadlo to dobře, samozřejmě, že jsem jí nevyzvedl, takže si dostala se domů sama. No. A pak jsme slavili, no. Chtěli bychom poděkovat ještě tady novému majiteli, který přišel do klubu a přinesl titul. Přinesl nám úplně všechno, za to hrozně moc děkujeme. A taky ještě nesmíme zapomenout na Jardu!
Good side. What you waiting for? Only a one life. Leave it on. Give me the green light. Ready to go. Oh, pátý titul má pouze Cigi Taga! Tady něco chybí. Tady je chyba. Ale jo. Rako. Je tam. Je tam. I start to understand and say more clearly the Praha, yeah. And I think it's, maybe I'm saying wrong now, it's crazy, yeah. I think I figured everything out and I'm saying it wrong, but it's najlepší mesto, no? Yes, this I don't know, but I know the najlepší mesto. So, and then join, you know, Sparta. Fanoušci jsou samozřejmě velkou součástí té cesty, protože bez nich bychom spoustu těch zápasů prostě nedotáhli do toho vítězného konce. Já vždycky, když jdu hrát a mám buď tu tribunu sever prostě v zádech, tak se prostě cítím takový pevnější. V lize doma jsme vyhráli přes 20 zápasů, já si nemyslím, že je to zásluha jenom nás, ale že je to zásluha hlavně fanoušků, protože ty tam vytváří takovou atmosféru, že všem těm týmům, který tam přijíždí, se nehraje dobře a je to zase něco unikátního. Stejně tak jako v roce nebo při mém druhém titulu jsme neprohráli a prostě je to něco, co dneska si říkám, že jak je to vlastně možný, že prostě je to fakt něco jak z jiného vesmíru, když si vemu, kolik konsekvencí můžou mít ty zápasy a co se tam prostě všechno může stát, tak je to něco neuvěřitelného a stejně tak teď, že vyhráme 20 zápasů doma a věřím tomu, že to může pokračovat dál a dál, tak je to skvělý. Slávy odlišují prostě ty fanoušci a ty lidi prostě, když přijedou jako, a ty z vás jako fakt ještě vymáčknou to něco, i tu zodpovědnost a víc si to jako potom užijete, víc si to prožijete, takže bylo skvělé, že si, jo, ty kluci se tím nakazejí, že to vidějí ty ostatní. My díky těm fanouškům vlastně zažíváme v podstatě každý zápas venku, jak kdyby byl domácí a za to jim strašně moc děkujeme, i v kabině se o tom kluci baví, takže víme, jak to je pro nás, víme, že nás to hrozně jako pozbuzuje a víme, že to je pro nás hrozně důležitý. A to jsou přesně ty momenty, které vlastně nás posunuli k tomu titulu. No.
zážitky na celý život. Já když jsem přicházel do Slávy, jak jsem říkal, že prostě chci, aby i fanoušci soupeře věděli, že Slavia je nejlepší český klub a tak je to pro mě vlastně jako štempl, no. Upřímně jsem si strašně užíval to, že on má ten titul. Asi víc, než já mám další titul. Prostě jsem ho strašně přál. Já už to ani nepočítal, tě. Od 15, když ztráceli 15 bodů, jak už jsem to nepočítal, tě. To je nádherný. Pojď. Vítězný derby a je super za tou sezónou a je to skvělý a tohleto je nejvíc tohleto. Slavie to je radost, to je emoce. Prostě ten klub jsme my všichni. Bylo vidět, že ve chvíli, kdy ten klub je jednotný, je soustředěný a zároveň je v něm pokora, tak jsou to nějaké předpoklady pro to, aby mohl být úspěšný a myslím si, že tuhle sezónu se to povedlo. Vážím si toho, že jsou tady lidi, který drtivá většina těch lidí v tom klubu, který jsou, tak to nedělají pro peníze, nebo ta první motivace nejsou peníze nebo nějaká sláva a moc, ale je to láska k tomu klubu. Narodilo se mi dítě, mám narozeniny, slavíme titul, hraju v tom nejlepším týmu v republice, nejlepší parťáky mám v kabině, nejlepší trenéry, všechno nejlepší, kurva, nejlepší den na světě, vole, jo!
Lize mistrů je samozřejmě prestiž na jedné straně a výzva na straně druhé. Samozřejmě víme, proti asi komu budeme hrát, to budou giganti, ale to jsme hráli i v minulosti a potrápili jsme. Já se těším na to, že my si to s těma týmama prostě půjdeme rozdat a že to budou dobrý zápasy. Věřím tomu a doufám v to, že si ty zkušenosti, které z těchto zápasů máme, i třeba z té Evropské ligy potom, tak přeneseme do té ligy mistrů, protože i tam jsme si jako všichni uvědomili, že jsme schopni hrát v podstatě s každým. Bych asi chtěl hrát se všema doma. Mně se zdá, že jako tam prostě nemůžete sahnout vedle. To je, když mi postavíte prostě 12 stoletých koněků a řeknete mi, jeden si vyber, no. Nemůžete sáhnout vedle. Že tenhle tým ještě má co říct a ještě řekne, jako.